Tak pojďte ten hejt. Nikas sice neměl dost kreditu, ne? Asi ne, no. Jakýho kreditu? No, jak na SIM kartě? No jasně, určitě. Prostě nechtěli být součástí toho videa. Vlastně jako neřekli mi úplně důvod, ale asi šlo asi o mě. Jako na jednu stranu to chápu, že ty vole, tady přijde nějaký Dan Dusík do Ostravy a najednou si myslí, jako, že co, že s ním budem točit. Já se ještě k tomu teda zeptám, měl na to reakci jako vedení, jako že ti řekli třeba, hele, jak to, že tam tyhle lidi nejsou, nebo dostal jsi jako prcunk za to, nebo oni dostali prcunk, nebo... A mu vlastně jako řekl, že ne. Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska jsem tady já společně s Trávou. Zarek. A naším hostem je člověk, který tady není poprvé, už tady několikrát byl, ať už v rámci Skate News nebo i v rámci nějakých epizod, kde jsme byli s některými z hostů a Dan Dusík mi tady vlastně dělal kolegu. Takže dneska tady už oficiálně vítáme Dana Dusíka jakožto hlavního hosta. A dneska se tady o něm dozvíte konečně všecko, co jsme tady za ty epizody předchozí nebo ty díly zmiňovali, že byste o něm možná měli vědět. Dane, čus. Ahoj, děkuji za uvítání a zdravím všechny za kamerou. Jaký jsi měl víkend? Hele, super. Já jsem vždycky jako, já nejsem člověk, který by dokázal být jeden den doma, takže vždycky se jako snažím nějak jako hledat nějaké aktivity. Ať už to je i klasické ráno kafe, tak nebo nějaká procházka s foťákem, takže a je krásně, tak je třeba toho využít. Krásně je. Možná si všimnete, pokud se na nás díváte, a ne, že nás jenom posloucháte, že jsme všichni trošku jako s jiným odstínem. My jsme včera byli na závodech v Řeporích, kde jsme celý den byli na sluníčku, takže jsme možná trošku takový jako chycený. I když Dan na rukou taky, ale ne tolik jako my. No hlavně Dan tam nebyl. No, opaloval se třeba někde jinde, v práci. U kafíčka s foťákem. Každopádně v téhle hlavní části tohle rozhovoru s Danem, protože samozřejmě bude i bonusová část, nebo prostě pokračování na herohero.co/podcast/switch, se s Danem povíme hlavně trošku jako o jeho začátcích, kde se vůbec vzal, protože je možný, že tě třeba nikdo vůbec nezná. Zároveň si nějakou dobu působil i na skateroku, kde působil i Tráva. No ale na závěr téhletý hlavní části se i povíme o tom, co dělá Dan Dusík dneska. Takže tohle nás bude čekat v té hlavní části a v té bonusové, protože vy, kteří Dana aspoň trošku znáte, tak víte, že nějakým způsobem zainteresovaný v české reprezentaci nebo v české asociaci v rámci vlastně i závodů figuruje docela dost na rozhodcovské lavici. Takže tohle nás potom čeká v tom pokračování. Takže ale tady v té hlavní části to bude víc zaměřený na nějakou takovou jako minulost, na závěry současnost, ale potom i samozřejmě ta reprezentace. Já se ještě dovolím, když už jsme teda na začátku u takového uvítání, tak jsem vám něco donesl, taková maličkost a rovnou možná bych to spojil i se soutěží. To znamená... Jestli to nebudou energy tyčinky, tak jsem s tím. To se nemusíš bát, ale pivo to není, bohužel. Tak teď zjistíš, že jsi to zapomněl. Dovolím se teda... Dovolil jsem se vám donést takovou maličkost, kterou si tady teda můžete pověsit, jestli se vám to teda bude líbit. To je taková veličkost spíš. A jde o fotku mého kámoše Ženi, kterého zdravím do Ostravy. Vlastně tím vlastně i můžeme začít, protože jsem z Ostravy, tam jsem se vzal. A tak je to pro mě i vlastně taková jako vzpomínka, nebo pro lidi, co jako neví, odkud jsem, tak je taková jako ikonická vlastně oblast Dolních Vítkovic. A vlastně Ženě, který v neúplně povedeném puši se seká o kamínek, což tak nějak jako hezky ukazuje vlastně možná i můj život. A asi život takový všech, že... nepovedený puš? Zásek o kamínek. Spíš bych to jako nazval asi jako takový odkaz toho, že vlastně člověk si prochází v životě jako různými věcmi a překonává nějaké překážky, ale zvedá se dál a jde dál a vlastně ty překážky ho dělají silnějším, což vlastně i spojení se skatem, že jak bylo video Pain is Beauty, tak to vlastně mluví za vše, že člověk se zvedne a jde dál a zkouší. No to, že bychom si na to koupili rámeček ještě, to je výborný. Tak, ale děkujeme. Tak
Jo, perfektní. Tady najdeme místo, teda, kam to dáme. Když už jsme u toho, dostali jste dáreček vy, tak si myslím, že by mohli dostat dáreček i ostatní, kteří tohle sledujou. To je teda druhá fotka. Taková trošku umělecká. To ještě vyfoceno na Canon, můj vlastně úplně první foťák. Klidně bych ji možná otočil, schválně. Ona jde právě jako na obě, že jo? To si člověk může vybrat, no. Právě. Sto lidí, sto chutí. Tak. Na všechny, podle mě jde na všechny čtyři, teda. No, to... Takže tohleto budou moct lidi vyhrát v soutěži. Je to tak. OK, dobrá. Zároveň, abyste mohli soutěžit, tak budete muset odpovědět na soutěžní otázku, kterou se ale dozvíte právě na Hero Hero. A doporučuji sledovat celou hlavní epizodu, nebo právě i tu bonusovou na Hero Hero, protože odpověď na tu soutěžní otázku asi pravděpodobně chytnete právě v těchto dvou částech. Dobrá. Takže děkujeme za dárek pro nás, děkujeme i takhle vlastně za ten dárek do soutěže, klidně to tady asi let můžeme nechat. A mě to nepolej, prosím tě, že jsi nešikovnej. To je pak směr, ty vole, no. Posunu trošku. To už tu bylo. Právě. No dobrá, takhle si to hezky nakousl, že jste vlastně teda z Ostravy. A co vlastně v té Ostravě, protože já když se řeknu jako Ostrava a skateboarding, tak se mě prostě vybaví Poruba Squad. Adam Čeladín, Ota Veselka, Matěj Bujnoch, Kopa, že jo, Cyril Vltavský, Tibor Holík, David Tibor Dedek. Holík, David Dedek, ty vole. Filip Hrubeš. Filip Hrubeš, ty dáváš tam jednu perlu za další. Vojta Gargaš. Vojta Gargaš, přesně tak. A takže, ale tebe jak si jako s touhle kru nějak jako nepamatuju. Ale přitom jste nějakou věkově cca jako stejně, že jo, třeba s Matějem. S Matějem, no, Matěj je zhruba 2 roky starší než já. Já jsem vlastně generace po nich, dá se říct. Já jsem byl starý jako Filip Hrubeš, a který teď nevím, kde je, někde zmizel. Ale já jsem vlastně jako můj první den ve skateparku klasický, že jo, přijdeš tam, nebo takhle. Jestli vás teda zajímá, jak jsem vůbec jako začal skateovat, tak... No, jakože šel jsi na Porubě do skateparku? Ne, tak první to začalo klasicky, jako hraní Tony Hawka, pak, že jo, chceš skate. Já jsem neměl úplně jako takové možnosti, že hned jsem dostal super skate, takže jsem jezdil na plastové rybičce s takhle s nakoplým tailem, takže nešli vlastně vůbec žádné triky dělat, kolečka nejeli, pak jsem viděl kluky, kteří dostali dřevěné skatey. Říkal jsem si, ty, já to chci taky, baví mě to. A takže vlastně bydlím na takovém jako, no bydlel jsem na takovém sídlišti, kde jsem viděl venku právě skejtovat tady ty kámoše, tak jsme začali skejtovat spolu, měli jsme nějakou partu. No ale byli to takový kluci, kteří, já jsem se naučil flipa a oni se pak na to vysrali, takže já jsem vlastně zůstal úplně sám. Plus teda jeden kámoš ještě, který taky už neskejtuje, ten byl mladší ode mě. A mě nezbývalo nic jiného, než se podíval do skateparku, do Poruby, tak jsem tam přišel, že jo, nejvíc nervózní, vidím Čelada v 4-5XL tričku, který dělá switch hard flip na bangu. Takže ten den jsem vůbec neskejtoval. Já jsem se jako... Šel jsem podívat. To asi znám všichni. Šel jsem podívat. Nejvíc bušilo srdce. Teď to možná už není. Jako, podle mě jako některé... No, ty děti už jsou drzejší, teď bych to tak řekl. Jako, v té době, obzvlášť jako Poruba Squad, to bylo neskutečné, jak jezdili. Ta doba byla fakt na hodně vysokém levelu. A, takže tak, no. A tam jsem vlastně poznal jako další parťáky. Měli jsme jako crew. Myslím, že jsme si říkali skate error. Pak chili skate. Tak a s nimi jsme vlastně na 3-tipovku kameru natáčeli. Každý den jsme byli na streetu. To bylo jako jedno z nejlepších období a vlastně takové nejlepší období, co se týče progresu, protože všichni jsme jezdili víceméně stejně. S některýma kámošema jsme měli podobné triky, takže jsme se mohli jako zlepšovat. A vlastně pak jsem tak nějak poznal Kopu. Kopa je takový doteď můj vzor a jako ikona, ke které vzhlížím, protože... Takový hodný strýček. Je to tak, no, protože jako s Čeladem jsem si nedovolil jen tak jako pokecat. Ota Veselka, ten ti nedá jen tak high five, nebo kde si víš, jako... Teď je to jako jinak, ale prostě Kopa byl takový, že bral všechny.
mezi sebe a nějak jsme jako všemou, tak jsme jezdili každý den spolu. Vy ostatní neskejtovali jako my jsme do toho byli neskutečně zapálení a pak jsme si vlastně domluvali jenom my dva a on vlastně v té době točil Poruba Squad promo ze skateparku a já jsem v té době vlastně vydal videjko Skatepark Montáž rok 2011, kdy to bylo v rubrice Skryťák. A tam vlastně Kopa se nějak všiml, začali jsme skateovat a natočili jsme vlastně i některé triky do toho Poruba Squad Proma. A vlastně díky tomu jsem se tak nějak jako dostal, nebo ne, já se neberu jako součást Poruba Squad, to vůbec ne, ale vlastně bavili jsme se spolu a skateovali na jednom místě a takže vlastně tak to nějak vzniklo, pak jsme se všichni sešli na premiéře a that's it. Takže to byla Ostrava. No a takhle jsi skejtoval teda v Ostravě. Já si pamatuju, že možná jsem to viděl v té rubrice Skejťák, nebo to, nebo Skryťák, jak jsi říkal, že ty jsi byl jako hodně flipově zaměřený. Že jsi měl jakoby, možná když bylo na MyRide, vy si pamatujete, jak měl Petr Komárek, že jo, stránky myride.cz. Byla to skejtová seznamka, ne? No, jako by jsem způsobil takový skejtový Facebook, jest a snowboardový no, vlastně. Předchůdce. Tak, a vím, že i v rámci toho, jelo to Game of Skate online, který teda se nakonec nějak jako nedojelo, že jo, co řešili s klukama v skate shopu a couv to tam dával jako dotaz, hele, jak to dopadlo s těma prachama, co tam měli být, něco. Ale vím, že ty jsi tam jakoby byl a dostal ses taky docela jako daleko. To možná jsem něco na začátku postal, ale spíš to tam pušoval hodně Matěj Bartošík, který dělal přesně ty fakey frontky, který se jde a laser flipy. No ale ty jsi měl spíš vždycky takový právě. Jako v tom videu, jo, no. Vlastně ono to, jako možná by lidi jako i podle stylu a takhle jako do mě asi neřekli, ale můj vzor byl Shane O'Neill. Já jsem vždycky nosil flanelové košile a snapback. No a vlastně kvůli toho jsem měl na Facebooku přes dívku Daniel O'Neill. Jo, vlastně, to si pamatuju. Takže vůbec jsem jako nezveřejňoval moje příjmení. No a pak vznikaly nějaké facebookové stránky, jakože košilák, něco. Svojí facebookovou stránku. Jo, to nebyla moje právě. To jo, jako fanoušci si založili. No to nebyly asi ani, nevím, jestli to byl hejt nebo fanoušci, já jsem to jako neřešil, ale bylo to prostě vtipné. A vlastně Shane vždycky dělal takové ty, nebo Shane obecně umí všechno. A mě to bavilo, 3-6 popy, tak vždycky jsem místo 3-6 popu jsem zkusil prostě o rotaci navíc, takže jsem přesně dělal takové ty 540 show, 540 flip. Pak jako učil jsem se nollie heel flip přes roh a jednou tam přišel nollie invert, tak jsem se naučil nollie invert a si říkám, tak to je nollie invert dělá hodně lidí, proč neudělat jako nollie invert double hell nebo nollie invert 3-6D. Takže vlastně a ten skatepark byl na to úplně ideální. Ty oldschoolové skateparky měly jako skvělé proporce, skvěle to bylo jako vymyšlené, mohlo se jezdit zítku tam a zpátky, na rohu, transfer, rail přes transfer a teď ty skateparky jsou trošku jiné, takové víc placatější a obzvlášť, když jako člověk skateuje s takovou partou, jako je Poruba Squad, tak nezbývá ti nic jiného, než zabíjet. No. Což neříkám, že já jsem zabíjel, ale prostě člověka to nějak jako motivovalo se zlepšovat a posouvat. Dál, no. No a právě jsem to měl takhle nějak jako zafixovaný, že ty flipy ti vždycky tak nějak šly. No možná i furt. No, ne? Raily mi do teď nejdou. No, tak to nevím, možná nikomu z nás tady. Tyhle. Nebo co? Kruky jde nějaký? Uvidím příští týden. Tak, okay. No dobrá, takže Ostrava, ale z Ostravy tě to potom otáhlo o několik let později úplně mimo republiku. Do Anglie, konkrétně do Manchesteru. Proč? Protože Beatles. Okay. Hlavně Joy Division teda. Ale Beatles byli z Liverpoolu, ne? Liverpool, no. Jo, no, to jsem posral, pardon. No já jsem vlastně takhle, mě v Ostravě drželo to, že jsem studoval výšku. Já jsem jako už kvůli rodičů i kvůli sékře všichni vystudovali prostě vysokou školu, byli jako inženýři a já si říkám, tak asi bych měl taky. Vždycky jsem sice jako táhnul na jako spíš na uměleckou školu a takhle, ale řekl jsem si, ok, udělám si prostě pro jistotu nějakou jako výšku z jiného oboru, protože člověk v odvětví jako umění nebo fotky nebo další věci se může jako, může si to naučit sám a i tak mít zakázky. Nechtěl jsem, aby mě ve škole říkali, hele, teď odevzdáš 20 papírů, protože jsem se bál, že mě to přestane bavit. Radši jsem si vzal papír, kdy se mi zachtělo a v noci jsem si kreslil ilustrace a takhle. A
Takže nakonec jsem se dal úplně něco jiného, což byla vlastně regenerace Brownfields. Brownfield je jako vlastně příklad úspěšné regenerace Brownfieldu jsou dolní oblast Vítkovice u nás v Ostravě. Takže může to být industriální objekt, může to být zelená plocha, může to být zámek, těžní věž, úplně jako cokoliv, kolbenka, že jo, fakt jako cokoliv. A vlastně Brownfield manažer vymýšlí, co, nebo dává těmto místům nový život. Takže to jsem vlastně vystudoval, trvalo mi to 5 let a pak vlastně mi bylo asi teda 24 a rozhodl jsem se vlastně ještě s mojí bývalou přítelkyní, že ona dodělala taky školu, že odjedeme pryč, protože mě vždycky bavila angličtina. Chtěl jsem další zkušenosti v Ostravě. Mě to trošku pak jako začalo brzdit ten skateboarding, protože nebyl tam nikdo, kdo chtěl chodit na street. Všichni byli zabedněni jenom na jednom místě. A já jsem chtěl točit, já jsem chtěl prostě něco tvořit a to šlo vlastně jenom v vozovkách s Kopou. A že jo, Kopa už je starší, taky má prostě jiné, sice furt skateuje, ale taky jako když člověk vyroste, tak má jiné priority. Tak jsem se řekl, vyroste. Že... Jak může Kopa ještě vyrůst? No, tak jsem... on studoval výšku, tak asi ví, ne? Jak koukali, je docela vysoký. Mm. No tam vlastně... No, tak jsme tě rozkopli trošku, no. A skoč. Tam vlastně to, vlastně vznikl i náš takový pozdrav, že si nedáváme klasický high five, ale podáváme si ruku takhle. To jsme, protože si, no, dost, to jsme si tady museli vytrpět, no. No, dost lidí vlastně jako vystudovalo výšku, tak jsme říkali, tak na úrovni prostě si budeme podávat ruku. No, takže jsem odjel do Manchesteru vlastně, protože Kopa, ještě s Michalem Šolkem, oni tam byli na 3 měsíce a... Vrátili se zpátky a říkali, ty vole, nejlepší, je to podobné Ostravě, je jako industriální město, je tam super skateová komunita, plus tam je, že jo, Jirka Bulín. A tak jsem si řekl, jako původně jsem chtěl do Londýna, ale všichni, to je to tam busy, je to tam drahé, tak jsem se rozhodl pro Manchester a vlastně bylo to asi jedno z nejlepších rozhodnutí v životě, co jsem udělal, protože díky tomu jsem jako dostal nadhled, co chci dělat v životě. A vlastně jsem tady a jsem asi jako zatím spoko, no. Že asi bych to doporučil úplně všem se takhle jako odjet, pokud mají možnost, tak odjet pryč a zkusit to, no. Takže, a hlavně, když... jako určitě bych doporučil ne tam s tím, že si jdete vydělat peníze, ale s tím, že jdete sbírat zkušenosti. Jiný pohled, jiný nadhled. Tak. Takže pokud jsem to správně pochopil, jeďte, no určitě ne. Jeďte do Manchesteru. Skejtujte. Nejezdíte tam vydělávat peníze. Sbírejte zkušenosti. A potom se díky tomu dostanete do fáze, že budete v podcastu Switch tady s námi. Oh yes. Ale ne teda úplně každý, jo. Všechno najednou zapadlo. A teď jsem tady a jsem spoko. To je jasný, ty vole. Konečně dosáh vrcholu svého života. No a když jsi říkal, že to jsi tam jel teda s tou bývalou přítelkyní. Byli jsme měsíc a pak jsem tam byl vlastně úplně sám. Ale to je to, a... to si nech na MyRide na tu seznamku. No, já jsem se chtěl právě zeptat, protože to je ta přítelkyně, se kterou jsme tenkrát byli na pivu v Ostravě, když jsme tam za váma přijeli s Piťuem a trošku si mě neměl potom v oblibě? No, asi jo, jako, já už ani nevím. To byl Luděk, ne? Ten večer. Zbyšek. Zbyšek, jo, jo. Tak ho hoši, jste rozjedli nějaké intimní téma. To bylo strašně dávno. No, bylo to dávno, ale... Moc si pak jako mě vlastně asi neměl, protože jsi pak přijel i do Prahy. Fakt jo? No a měli jsme jít jako na pivo nebo to, aby no, my nepůjdem. To my asi nebylo kvůli tomu, si myslím. My nevíme, jak se to, jak se když tak dostaneme jako potom domů, tak jsme se vás ptali, jako a kde bydlíte, a někde u Českomoravský a Piťu, no tak to můžete se šindit taxíkem, ne? Hrobový ticho a ta tvoje přítelkyně. Dobré. Ale ne, to jste byli v nějakém doupěti úplně dole a mě ten podnik vůbec nelákal. Já si myslím, že to bylo ono. No to jsme tam potom šli, to jo. Ale tomu předcházelo ještě tohleto. No to je jedno. Každopádně úplně ses na mě hezky nedíval. No já jsem taky slyšel, že mě nemáš, že jsi mě jednu dobu neměl rád. A nevím, proč. To jsme doprděle, ty vole. Co se tady vyměňujete, ty vole. Počkejte až bonusu vlastně. To se necháme do bonusu. Ty vole, se budou navzájem mít prdele, ty vole. Na Hero.
No to si spíš možná jakoby vyjasní. Jo, dobře, věc. Tak kvůli tomu si zopozval jsem. Ne, asi. Tak, a já musím být u toho. Přesně tak. Potřeboval jsem u toho nějakého svědka jeho. Okay. Já, to pak, já vás prosoudím, já to odpískám. Tak. Ne, nic jako vážného, ale jo, byly tam určitý antipatie. Ale... To máte všichni víc lidí, víš? No, ale to chápu. No, že já jsem vůči němu, ne vůči. Jo. Dobrá, pojďme se ještě u toho Manchesteru teda pobavit. Kluci jako v Čolda, Kopati řekli, hele, jeď tam, super, super vlastně scéna to. Když jsi tam skateoval, byl jsi tam nějak hodně v kontaktu teda s tím Jirkou Budem? Hele, tam to se mi vlastně jako na Manchesteru obecně líbí, že ta komunita ve srovnání s Českou republikou, že tady mi přijde, že jsou přesně tábory, že hele, ty jezdíš za tohle, ty jezdíš závody, ty děláš YouTube, ty točíš party, ty jsi tamten, ty nosíš baggy pants, ty nosíš skinny pants a jako v tom Manchesteru mi vůbec nepřišlo, že nic takového je, že... Tam nenosili žádný pants. Tam, no, tam jezdili na Azii a vlastně nikom, jako všichni s ním byli v pohodě. Ne, jako... jezdil jsem i s Jirkou, měl jsme ještě takovou partičku, taková jako... international, že tam byl jeden Španěl, dva kluci z Manchesteru, dva Poláci, který vlastně jeden z nich natáčel Jirkovi teď part. Takže taková jako partička, záleží, kde člověk skateoval, jestli skateoval Urbis, který teď už jako se nedá jezdit, nebo Pump Cage, nejznámější Manchester skatepark pod mostem, nebo jako kdekoliv jinde. No. Tam je to strašně hojné na spoty a dost lidí mi říká, ale v Anglii jako tam jsou přece ty spoty úplně jako nejdou skejtovat. Nesouhlasím. Jako je to spíš o tom, že si na ten spot musíš zvyknout, ale jezdí se na nich stokrát líp než tady v Česku. My tady máme jako, nechci to jako hejtovat, ale myslím, že tam mají lepší podmínky a pořád jako to město je v rozkvětu. Člověk jde parčíkem, najednou tam máš mrakodráp, jdeš dál, tam máš zase rodinné baráky. Je to jako hodně pestré a furt tam vznikají nové spoty. A ta komunita mi přijde úplně super okolo Note Skate Shopu, okolo Black Sheepu, za který vlastně Jirka skateuje. V Pump Cage jsem nevím, párkrát jsem tam byl i s tím, s Harry Lindlem. Jezdí za Real, má pro model. Teď byl v Nine Clubu. Tak to já už nevím. To je jako... No, takže za Volkom taky jezdí a to jsou jako kluci, kteří jsou úplně na jiném levelu, jako oni se rozjezdujou trikama jako, nevím, switchflip backtail a big spin ze schodu a já, ok, dobrý, tak jdu dělat tady něco na síce na zemi. Jdu dělat tady něco na skate rock a do asociace. Jak třeba jako k těmhletěm lidem, když jsi říkal, že jsi s ním třeba skateoval, byl nějak v kontaktu, tak byli jste třeba v nějakém parku, ty se s nimi nějak začala bavit, oni s tebou, nebo jak jste se jako spojili, nebo jak tohle třeba jako vznikne? Seš tam, víš co, z České republiky, OK, je tam ten Jirka, ale ten tam třeba v tu chvíli jako nebyl. Nebo... Je fakt, že jako nejezdili jsme tak často, protože tam je fakt tolik lidí, i kdo píše jako Jirkovi, že občas se stane, že vlastně se s nima domluví den předem, že v 5 hodin půjdete skateovat, nikdo ti nedá vědět a ty pak vidíš na storíčku, že fakt šli skateovat a jen se nevěděl kde, že jo. Takže občas se stává právě, nevím jestli je to jako tím, že jsem byl z Česka nebo že prostě jich je tolik, že si nedají vědět a prostě se sejdou vždycky na tom spotě nějak jako random. A takže stávaly se takové věci a mě vlastně tím, jak jsem tam byl sám úplně, tak mě nezbývalo nic jiného, než přijít do Pump Cage a třeba někoho poznám. Tak jsem poznal nějaké jako random týpky, kteří jako skateovali tak jako normálně a plus pak jsem se domluvil, že Jirka tam přijde, tak jsme začali kecat i s jeho holkou a tak nějak to jako vzniklo a on mě ukázal vlastně tu jejich partu, já jsem začal chodit do Note Shopu nakupovat, tak tam jsem poznal kluky, plus že jo, vlastně Manchester jako obecně, oni nemají vůbec skateové závody. Oni mají jako když už, tak je to nějaká akce, nějaký event, který je třeba před čopem na ulici. Lidi kolem jdoucí ten skateboarding úplně berou, jsou z toho úplně nadšení, jásají tam a teď se tam jediné co, tak třeba se tam dá jenom skočka, skáče se přes koš, nebo nějaká zítka od Hafu, nebo nevím, Adidas tam má něco. Vezmou krabici věcí, kluci skateujou. Je to jako normální session a dostávají se věci a vlastně díky tomu tak nějak utužuješ ty vztahy s nimi a nebo chodíte pak na street, no, točit. Takže tak, nevím, jestli jsem ti odpověděl vlastně na otázku, ale... Takže asi stejně to bylo tak nějak přes toho Jirku, že tě třeba někomu ukázal nebo nějak díky němu si začal. Asi nějak, no. Ale prostě se zdal do řeči s někým v tom parku třeba, jo. Nebo někde v tom shopu hlavně. Mm-hmm. No a když jsem teda nejel vydělávat prachy, co jsi tam jako dělal? Čím jsi se tam jako vydělával?
A když tam teda nebyl, vydělává prachy, ale asi jo. No jako i s nejnižší mzdou si tam člověk vyžije úplně v pohodě, že si každý týden koupíš prostě cokoliv v uvozovkách. Jo, že za 3 roky si teoreticky můžeš koupit nebo prostě pořídit barák a s BMWčkem asi v pohodě. Jo, je to úplně jako, že srovnání. Vypni to a jedem, vole. Jako tady člověk na to jako nenašetří za celý život třeba, víš, že je to úplně jako jiný, jiná životní takže úroveň. Takže proč má 2 bavoráky, vole. A není tady. No. No, není. A problém vlastně v tom Manchesteru je jako to, že nebo obecně jako asi ve světě v zahraničí, že tam přijedeš a vlastně nikoho nezajímá, jestli jsi inženýr, jestli jsi právník, jestli jsi doktor, jako tam musí všechno na novo. Úplně vlastně na všechno si musí udělat znovu papír, nebo něco, nějaký kurz, vystudovat další školu, to. Takže jako i právník může umývat nádobí někde v gastru. Jo. A já jsem teda začal dělat ve skladě v L'Orealu s kosmetikou. Jako je to jeden z nejlepších skladů jako v Manchesteru, ale furt je to sklad. Jako dělal jsem tam drivera postupně, ale je to taková jako robotická práce, že vlastně nevím, no. Co ty k tomu povíš? Já, jako, to já taky dělám ve skladu, ale dostal jsem se na nerobotickou pozici. Tak ti to řeknu. Jo, jako když asi vedeš tým na měst, tak asi to je možná něco jiného, ale já jsem cítil, že já jsem studoval 5 let školu, já jsem tady prostě znám tady lidi v Praze, jezdil jsem za Honzou Navrátilem, za Hanzi Helebrantem, Erikem Tacinou tady do Prahy skejtovat, natáčet. Máš jako nějaké ty konexe, říkám si, chce se mi vlastně strávit jako dalších nevím kolik let jako tady něco budovat, když mám vlastně v vozovkách všechno tady v Česku. A tak vlastně po roce a 2 měsících jsem se rozhodl, že pojedu zpátky a že pro mě nejsou peníze úplně jako to nejdůležitější, ale radši budu dělat to, co mě baví a budu se to snažit prostě nějak jako vydělávat tím. No. Takže vlastně já jsem jako po tom roce a 2 měsících jsem odjel zpátky a donutilo mě vlastně to fotit, že jsem si udělal kurz na fotku a na grafický design, kde mě jako nic nenaučili, většinu jsem jako věděl, ale chtěl jsem aspoň pro pocit, jakože co je to ISO, co je to shutter speed a tak nějak vlastně to mě nakoplo jako dělat to, co dělám teď. Mm. A když si ještě vrátím do toho Manchesteru, a když jsi tam mluvil o tom, že je tam jakoby nezajímá, co seš, oni spíš koukají po tvých schopnostech, když jako přijdeš někdy do práce, jako chceš nastoupit do práce, jak je zajímá jako jejich schopnosti. Protože já jsem třeba i zažil, že jsem prostě někam přišel, oni koukli na můj životopis a řekli, to je úplně brutální životopis. Aha, vy nemáte maturitu, tak naschle. Mm-hmm. Víš, jestli jako tam na to koukají jinak, jako, jak jsi říkal, že... Ale nevím, zkoušel jsem třeba přesně jako dělat social media manažera v nějaké kavárně, kde jsem rád chodil. A je to jenom o známostech, mi přijde. Jo, jestli se s nima neznáš, tak máš smůlu a můžeš umět 100x víc než ten člověk, který je tam prostě kamarádíček. No. Takže jak asi záleží, kde asi. No. A takže celou dobu, co jsi v tom Manchesteru byl, tak jsi dělal v tom skladu? Mhm. Jo. A do toho jsem vlastně, já nevím, jestli jsem ještě v té době dělal skate rock, nebo no právě to jsem já si myslím, že jo, a to že to bylo takové přelomové období. Tohle už náhodou právě nebylo to období, kdy se nějak dostal na skate rock, protože když jsme tady měli Kopu, Tomáše Kopáčka, tak on říkal, že to vlastně jakoby předal tobě a on z toho potom jako vystoupil z toho skate rocku. Takže máme jeho verzi. Možná před Manchesterem asi. To já nevím, kde jsi byl, u mě jsi byl na Messengeru. Možná, ale jeho verzi máme. Tak nám teďka řekni svoji verzi, jak ty ses teda dostal na skate rock. Tak nějak jako vlastně přirozeně přes Kopu, jak to řekl. On to řekl asi správně. On mi řekl, hele, já už na to nemám. Už to nezvládám, ne, nic takového jako neřek, ale že už mu to jako bere dost času za málo peněz a že už se mu to nevyplatí, ale že my jsme byli vlastně jako taková dvojka, která se pořád bavila o skateboardech. A viděl jsem tam to, jak dal fakey flip tam z toho na tom spotě a s nikým jiným jsem se nemohl o tom povídat, jedině s Kopou, což by právě proto jsem ho navrhoval i tady do Switche, že by bylo super prostě občas s ním dělat ty skate news. A tak mi teda řekl, hele, Dana, chceš to dělat, je to za tolik, budeš dělat bleskovky a udělali jsme vlastně zkušební bleskovku, bylo to video od Johna Dixna, našeho oblíbeného rajdra.
nějak se to asi jako schválilo, že teda OK, tak Dan to teda asi bude dělat. No, takže pak jsem byl pod trávou, že jo. A... Doslova. Boss. No a tak nějak vlastně pak odešel tráva a já jsem vlastně byl jakoby šéf-redaktor. No, jestli se to vůbec jako, dalo tak nazývat, no, ale... Jako vlastně člověk, který se spíš stará jasně i o bleskovky, ale i o ty hlavní články, o rozhovory, recenze, reporty, testovačky, bod jsem dělal. Tak nějak prostě jako musel všechno, zajišťovat, no, aby tam furt něco bylo. Mm. Což bylo jako záhul. Jako ono se to nezdá, ale ty bleskovky bylo největší pain. Jako... Hele, já když jsem tam začínal, tak bylo za bleskovku 100 za jednu. Tak to se měl dobře. Když jsem tam končil, tak bylo za bleskovku 10 korun. Ta inflace nějak nevychází. Vývoj šel velmi kupředu. A proto vlastně bylo super dělat jakoby šéf-redaktora, který dělal ty rozhovory a články, protože tam se to odvíjelo od počtu úderů, počtu úhozů, včetně mezer. Takže občas si chytl skatera, dělal si s ním rozhovor, který napsal jednu větnou, prostě pětislovnou odpověď a řekl jsem tak. Proto já jsem miloval rozhovor se Štěpánem Bíchou. Že? Já jsem napsal tříslovní otázku a odpověď byla asi takováhle. A dostal jsem za to Magora. To tady říkal no. I Kopa, že rád dělal rozhovory vlastně s Maxem, protože ten byl schopný si tak nějak tak jako rozpovídat. A on v tu chvíli, jo, tak tohle bude dobrý. Tady. Dobré. A navíc to bylo, vyděláno. Že jsi tu otázku poslal do mailu a jenom ti přišla odpověď a ty jsi udělal co tohle. No, a... Pár fotek ti také přišlo. No, a... Dobrý. No a ty jsi teda... Že s Kopou jste se hodně bavili o těch videích, ale tebe se to vlastně jako nepustilo. Předeš už se od tady toho, nebo i furt to jako souvisí jako s tím skaterokem. U tebe je taková jako fakt, jako mně přijde obsese tím skateboardingem, že ty, nevím, kde na to bereš čas nebo to, ale ty sleduješ strašně moc věcí, nebo prostě něco, třeba když jsme spolu dělali Skate News, tak si něco poslal, si úplně říkám, to prdele, vole, jak na tohle to přišel, kde tohle to jako vzal. Jak to jakoby zvládáš takovýhle množství jako těch věcí jako sledovat? Protože třeba máš i spoustu jako na Instagramu účtů, který sleduješ. Samozřejmě asi nemáš všechno zapnutý, jako že bys to viděl. Ale jako fakt tam toho máš hodně. A nejseš toho třeba už jako někdy přehlcený? Nebo... Hele, když jsem dělal ve Skate Rocku, tak právě tam se mi stal ten moment, kdy jsem už byl přehlcený, že hele, já nechci se tady dívat na nějaké video, co mi vůbec nezajímá. Ale stejně jsem musel vidět, protože si k tomu musel napsat nějaký odstavec. Jo, takže pak už jsem si říkal, já už mám taky dost. A teď jsem v období, kdy si spíš jako vybírám. Ono to možná jako vypadá, že sleduju, že každý den si jako kdysi pustím si, nevím, jestli ještě Helaclips funguje. Helaclips, Transworld, Berix, Treasure, Grayskate má, Freemak, nevím co všechno a teď jako si hodně vybírám, že vím, že Mark Sučuvira video, jo, tak jasně, že se podívám, nebo něco, co je velkého, John Shanahan teď vyšel, že jo, pro model pro DC, tak se na to podívám a nebo je to prostě nějaká parta od mých kámošů, tak se na to podívám, ale není to, že bych fakt jako je těžké nevíc přesycen tady jako tím skateboardingem. Je to strašně moc a asi si můžeme klidně nechat do bonusu. No. To je jako, Ale já jsem dá se o tom povídat hodně. No. Třeba, když se týče vlastně i ještě před Skate Rockem, ale co se týče Skate Rocku, tak já jsem měl prostě v záložkách 25 webů. A ráno jsem stavil, já jsem si kafe a všech těch 25 webů jsem si prošel a pustil jsem si úplně všechno, co tam bylo. Kolik vám takhle tady ty ranní rutiny, nebo... Hele, to trvalo třeba celý dopoledne, když prostě vyšlo nějaký full video, tak ti to zabralo třeba celý dopoledne. A já jsem se o tom tady bavil s Kopou a on mě říkal, že to takhle neměl. Ale já, jakmile jsem se začal koukat na nějaký video, tak už jsem přemýšlel, co o něm napíšu. Mm-hmm. Už během toho videa, už jsem si, jo, takže já jsem pak prostě si udělal jenom nějakou poznámku a odpoledne jsem si vzal notebook třeba na chatu nebo do hospody a tam jsem to prostě všechno sepsal a nasypal jsem to na web. Jo. Ale říkám, já jsem jich tam měl fakt 25. A teď si byl 25, já jsem byl úplně magor, časáky, všechno jsem musel mít. Jako jo. Ale to mě na tom vlastně baví, jako tím se pozná, že fakt člověk ten skateboarding miluje a že to není jenom o tom, že dáš flipa na zemi, ale myslím si, že je důležité, ať už ve skateboardingu, ať už v hudbě, ať už v jídle, cokoliv, tak je si myslím fajn mít jako přehled.
a mít nějaký jako vlastně nadhled nad věc, nebýt jenom zakoukaný, ale tady existuje jenom tenhle skater z Philadelphia prostě a nic ostatního mě nezajímá. Myslím si, že je fajn mít variety jako těch věcí. Jako chci těch věcí. Rozmanitost? Jo, přesně tak, sorry. A tak no, takže vlastně to miluju a vlastně díky tomu, že díky těm skateovým, nebo kvůli natáčení jsem vlastně taky sledoval videa, protože jako já jsem byl schopný spustit jeden záběr pětkrát za sebou, dívat se, aha, počkej, tak tady je longline záběr, jde tam vidět kameraman s fisheye, tak co udělá za pohyb? Ok, je takhle, teď teda nahoru, dolů, teď si pustí ten záběr s fishe a vlastně tím se jako člověk učí, jak natáčet. Jako díky toho vlastně jako nějak se snažím jako točit, že prostě odkoukáváš od různých lidí, od různých kameramanů, různé styly natáčení, záleží na spotě, záleží prostě na skaterovi, na triku a pak vlastně se ti utvoří nějak jako celek a vezmeš si z toho víc než jenom, ty vole dal front crook tam, nevím, z Hollywood 16, jakože super, ale no. Že to, aby to vypadalo dobře, něco stojí, nevím. Na tom videu. Takže jsi z toho vlastně čerpal nejenom to, že tě to jakoby bavilo, ten skateboarding jako takový, ale i spoustu věcí jako dalších. Víš třeba, že ses potom naučil, jak s rybým vokem natáčet, nebo jaký záběr dělat. Nebo prostě. Jak odlepovat grip. Třeba ano. No. Ale i hudba, jako já miluji hudbu, vlastně proto jsem přijel i do Manchesteru, protože tam jako se zrodily neskutečné kapely a jezdí tam na koncerty takové kapely, které se nedostanou tady do Prahy, protože vždycky to berou obloukem Berlín a tam dolů. A vlastně skate videa vždycky byly jako inspirací pro hudbu nebo zjišťování nových kapel. Já jsem schopný jako 2-4 hodiny prostě v noci hledat nové kapely, které nikdo nezná, protože nikdo neměl ve skate videu a dali by se použít. Takže já mám seznam prostě songů, které možná někdy použiju nebo taky ne, ale... Takže i to jako tomu pomáhá, no. Já jsem si dělal i soundtracky, já už jsem tady o tom někde mluvil, že jako vyšlo video, jako full video, a já jsem z něj musel mít komplet soundtrack. Dělal jsem si ID3 tagy, normálně jsem si to pojmenoval podle jezdců, prostě úplně, wow. Jako já vůbec nechápu, skate video site, tam vždycky se... No, já jsem tam dokonce i dělal, jako že jsem tam ty videa doplňoval a tohle. A tyjo, to já jsem byl úplně, já nechápu, kde jsem na to bral čas hlavně, jako. Jenom tohle, když jsi teďka zmínil, nebo bavíte se o té jako hudbě, tak asi jsem teda ovlivněný tím, že už to tolik nesleduju jako dřív, ale já dneska jako nemám žádnou jako písničku, kterou bych měl spojenou s nějakým jako skaterem, jako z nějakých těch novějších videí nebo něco takového. Protože z dřívejška, jak byly ty jako full videa a tak dále, možná ale to nemuselo být full video, byly to třeba i nějaký Battle Commandery a tak dále na Berixu. Tak já mám spoustu písniček prostě fakt spojený s tím skateovým videem, nějakým konkrétním nebo to. Ale teďka za poslední dobu už to není takový, jako že bych ten svůj někde slyšel a... Musím říct, že se mi dlouho nestalo, že bych viděl třeba part nebo video a že bych jako, ty vole, co to je za song a hned si ho šel vyhledat na Spotify a zjistit, co to je za album, co to je za umělce. To se mi fakt dlouho nestalo. Neříkám, že ta hudba v tom je jako nějak... Teď špatná, ne, ale tak jako, že bych tak, si jako... Ale už to tak nějak vnímám tak jako... Já si myslím, že to dost ovlivňuje i to, že přesně jsou problémy s autorskými právy a nedají se používat tak jako vlastně dobré songy jako kdysi. Teď si musíš vybrat z knihovny a máš smůlu. No, tak. Takže a je to jako pain pro ty kameramany a stříhače, kteří ví, že ten song by se tam nejvíc hodil, ale nemůžeš. Jo, takže... Dá se domluvit přímo s tím umělcem, což... Ono to mnohdy už není ani jako s tím umělcem, ale s tím, kdo drží ty práva, což je většinou nějaký to nahrávací studio, nebo nevím, něco takového, label. No, to je pravda, že vlastně jako dřív, ani nevím teda, jak to pořádně dělali, jestli to jako tolik neřešil, nebo na všechny ty videa, ty práva jako... Já jsem si to neřešil. Jako u transfert videí, tak ty na to asi jako měli cash. Takovýhle jako ty větší videa to prostě... Jako když tam měli mobyho, tak toho by tam asi jen tak nepráskli. Jako. Takže ale prostě jako teďka už je to takový, jako, že jo, najdou se furt i v těch knihovnách jako songy, co jako fungují, ale není to právě něco takového, co by se pak hrálo někde jinde. Ty to někde uslyšíš, bys rádio nebo nevím kde, jinde vlastně. Ale jakože by si řekl, jo, tyhle, tohle bylo v tomhle videu. Přitom jako těch songů z těch starších videí, jak to pak člověk někde zaslechne. Já jsem teda taková jakoby anomálie, co se týče jako hudby, protože vlastně ani teda to Spotify nemám, jo. Ale jak mám písničky... V telefonu 5 písniček, už asi 6 let. Ne, 6.
6 písniček 5 let, takhle. Tak. Název písničky je Tomáš, Rider Tomáš Kedlec a... Black Herby 4. No, to, mám to, ne, to je z dvojky, ne ze 4. A pak tam mám Marek Zápražný. Ale třeba mám tam i SketchUp Kids jako videa. Takže třeba Mára Prokeš, co měl jako song v partu, hraje mi to a vzpomenu si vlastně jako na ten part, jo, nebo to. Ale z těch novějších prostě úplně ne, no. Ale tak to mi tak napadlo, když jste tady, když jsi zmiňoval, že vlastně i ta hudba pro tebe tady v těch jako věcech byla něco, co tě potom jako inspirovalo, nebo jsi to třeba vyhledával a tak dále. A já když se tě zeptám ještě, ty když slyšíš nějaký dobrý song, zjišťuješ si jako pozadí, jako... Ne, že bys jako, jako zdrbal prdel hnedka, ale jestli tě zajímá, jako, co to je za kapelu, proč vznikla, co to je za lidi. Asi záleží, jak moc mě baví. Jo? No, jasně, že třeba jako... přesně Brian Johnson Massacre, mám jejich tričko a tak si hned, jako, dříve se ještě stahovali všechny alba, tak jsem se nastahoval, odkud jsou. Jo, nebo většinou, jako, když chodím na ty koncerty, tak si to přečtu předtím, mě jako zajímá, ale jako ne, že bych byl úplně jako nerd, to ne, ale... Já tam stejně jako... potřebuji, aby, ta, jakoby, aby mi ta kapela seděla i nějakou třeba vizáží, jo? Mm-hmm. A nebo prostě dalšíma věcma, proč to dělají, jestli to nejsou nějaký komerční sráči, protože samozřejmě se tím může líbit i písnička z rády a bohužel, ale myslím si, že ty dobrý hudby, která má i dobrý to pozadí, je tolik, že je zbytečný poslouchat nějaký hovna. Jako, protože... Je to tak. To byla jen taková fuzovka, sorry Shindy, prostě pokračuji. Jo? Já poslouchám. Nestačíš se divit, jako... kolik je té muziky na tom světě? Já si možná to Spotify snad i zaplatím, tyjo, nebo jako dám do telefonu. Ale to nevím, jestli je soundtrack z Black Rabbit a SketchUp Kids. Tak by to tam asi měl někdo udělat. Pane Prokeš. Tak. Jako podle mě moje nejpoužívanější aplikace v mobilu je Shazam, musím říct. Ať jo. Už to je, já přijdu do kavárny a hned, tyhle, co to je za song? A hned, tam nenápadně, kde práko se postavím, jak si čepuju vodu. A, ale i ty skate videa pořád jako vychází s dobrou hudbou, ještě to je dobrý, no, Polár a plno dalších. Dobrá, pojďme z té minulosti... No takhle, co se týče skate roku, tak ty jsi pak říkal, že jsi byl teda jako přesycený už toho, takže to pak byl i ten důvod, proč si s tím skate rokem tak nějak jako se začal rozcházet? Taky, jako má hodně energie za málo peněz. Asi tak bych to řekl. Já jsem to, jako vždycky to bylo, že člověk to dělal proto, protože chtěl přispět té skateové komunitě něčím nějak jinak, než jenom tím skateboardingem, protože že nejsem jako tady, jak někteří, a tak jsem hledal jiné způsoby, jak tomu jako pomoct, ať už to bylo přesně ty testovačky, bot a tak dále, takže no a pak vlastně jsem si řekl, já jsem byl vždycky takový, že jsem byl tak trošku workaholic, že já jsem dělal výšku, do toho jsem dělal, já nevím, v Queensu, do toho jsem dělal skate rock a měl jsem třeba čtyři brigády dohromady a už jsem si řekl, skate rock je už prostě pro mě už jako nad rámec, na tu hranici mé kapacity, tak jsem radši pustil tohle a zase jsem se jakoby soustředil na ty jiné věci, no, takže tak, jako přesně jako 10 korun bleskovka, teď si vem 3 bleskovky denně, 30 korun za hodinu času někdy. To je možná díl. Jakoby... Stejně jak je to extrém. Stejně jak třeba v kontaktu s klukama z redakce ze Skate Rocku, že byste třeba věděli, jestli za tu dobu, co už tam vlastně nejste, se to nějak jako zlepšilo, změnilo? Já si myslím, že to dělali dobře. Mára Fritz tam je a David Novotný. A Lukáš Frank tam je teď nově a já jsem furt jako s nima v chatu na Messengeru, takže když cokoliv třeba já mám, že hele, můj kámoš tady vydal video, nechcete s ním dělat rozhovor, nebo přesně já jsem třeba něco udělal s Riem třeba pár, tak nechcete to využít, nebo jestli jo, nebo ne. A, takže takhle jako spíš fungujeme, nebo řešili jsme report z Mystiku, jo, a takové jako věci, ale už tam jako nějak extrémně nepřispívám. Nebo mě třeba lidi píšou, Radul Vranka, že bude mít třinecký závod, nechceš pořešit pozvánku na Skate Rock na web, takže já to pošlu klukům, protože on to poslal mi ten plakát, já jim to pošlu, oni to zpracují, takže spíš jako takhle jenom pomáhám tak trošku. No. Já vůbec. Ale taky jsem to měl, když jsem tam skončil, že furt ještě jako... To jo, ale mě spíš zajímalo, jestli víte, jestli se to třeba finančně zlepšilo. Tak to nevím. Jestli se třeba nebavili, nevím. Nebo víš. Ale určitě si to nemyslím, teda. A mě tam třeba, jako můj odchod byl i kvůli tomu, že mě prostě bavili velký články a ty lidi je nečetli. Jo, takže...
To je zase vlastně i ta dnešní doba. A to prostě dělat to dokola ty bleskovky, jako, který vlastně na další stran taky nikoho nezajímali. Nikdo to nečetl, člověk se vlastně s tím srál. A vlastně co z toho, jo, že jako když pár jeden z mých posledních výjimek, článků byl neúspěšnější za celou moji kariéru, ale který to byl? To bylo, kdo vlastně může nosit ten Thrasher. To bylo úplně tak neskutečně nabombený, že to chápu. Ale jako nebylo to, že jo, že počet přečtení. Bylo to furt na počet úhozů, no. Který už v té době byly dost. Jo, ale jako myslím si, že jsem tam vydržel docela dlouho, jako že. Takže když každý teďka ještě byste, jak dlouho jste byl na skate roku? Já mám strašně jako 5 let třeba, jako dlouho, dlouho. A ty? Možná 10. 8? To nevím. Těžko nevím. Říct. To je slušný. No dobrá. Nedokážu to takhle odhadnout vůbec. Tohle teda byla etapa toho skate roku. Mezitím proběhly ještě nějaké jako věci, které si asi proběhneme spíš právě jako... Probereme na záchodě. Probereme na záchodě. Probereme spíš té bonusové části na Hero Hero, ale teďka se pojďme už dostat do současnosti, kdy ty si i před chvílí vlastně říkal tak, a jsem tady a jsem spoko, což nebylo samozřejmě myšlený vyloženě na to, že tady teďka spolu děláme rozhovor, ale spíš na to, v jaký jako životní se zachránil to, v jaký jako životní fázi nebo kam ses dostal. Tak si pojďme asi na závěr této hlavní části říct, co vlastně Dan Dusík dělá dneska směrem vlastně k focení a natáčení a potažmo vlastně, jaká je tvoje role v rámci obchodu Popname. Tak když bys tohle to měl to je říct. Jako hodně těžká otázka, když se mě lidi zeptají, jenom jako poznávám a co vlastně děláš? A já, ty vole, počkej, jestli si vzpomenu, co to všechno je. A no vlastně já se ani jako neberu jako fotograf nebo jako kameraman. Furt to beru jako, že mi to dělám to proto, protože mi to baví a je super si tím přivydělat. A vlastně všechno začalo tím, jak jsem se přestěhoval tady, najednou všechno začalo přicházet. To bylo jako psychoobdobí, že jsem si řekl, tyjo, udělal jsem správné rozhodnutí, že jsem odjel do Prahy. A přesně... ozval se mi Dan Rahman, jestli nechci natáčet Maxovi videa, jestli jim chci pomáhat s článkama na web, produkty, tohle se Skate of Mind, že jsem jim pomáhal se social media a tak dále. Pak prostě najednou mi napsal Canon z ničeho. Já jsem vlastně do té doby, to jsem nad tím přemýšlel včera, že na co jsem já vlastně fotil. Já jsem fotil na 6S-ko a lidi si mysleli, že fotím na zrcadlovku. A tak vlastně si řekl, ty vole, já už potřebuju prostě foťák. No a vlastně předtím, než jsem začal dělat ten kurz, tak se mi sami ozvali z Canonu, jestli nechci spolupráci na rok, že mi dají foťák a jim prostě jednou měsíčně tam hodí nějaký jako příspěvek, na co jsem to fotil. No a tak vlastně to mě přimělo k tomu, že jsem začal fotit víc. Pak se mi ozval Honza Zima z ničeho nic, že hele Dané, vidím, že chodíš do bufetu Karlín a jestli by tě nebavilo náhodou, jako, že hledají nějakého fotografa, že jim teď odpadl a že jestli chce dělat i socials. Takže rovnou jsem vzal bufet Karlín, dělal jsem pro 2 kohouty a plus nějaké jako reporty, nějaké jako reporty z ambiente akcí. A vlastně tak nějak si říkám, tyhle, tak asi to možná dává nějak smysl, jako asi mě to k tomu vede. Já jsem vždycky chtěl dělat přesně grafický design, ty ilustrace, spíš videa a nakonec teď táhnu, tak jako bije se to fotka a video. A co dělám teď? No já jsem vlastně ještě takhle, ještě jsem dělal, moje první práce v Praze byla store manager ve Fresh Labels na Jindřišské. A tam jsem byl 3 měsíce, přišel covid a já jsem vlastně si řekl, ty vole, další facka. Ale zpětně, když se na to kouknu, tak jsem rád, že se to stalo, protože jsem se dostal do Goodlocku, což je jaká firma na Fresh Juicy, která rozváží po Praze do vlastně těch nejlepších kaváren tady. A tam jsem jim pak začal dělat zase social media, fotky, prostě kontrola skladových zásob a teda. A pak to zase nějak jako padlo a pak jsem vlastně zůstal tak jako, že tyhle, tak asi budu fakt jenom fotit. Takže jednu dobu jsem fotil, plus dělal Maxe. Ty vole. A máme poutávku do videa.
A pomáhal jsem mu jako na maškarně někde a dělal jsem mu videa. A dělal jsem mu to dobře? Dvakrát týdně. Jak to řík, úplně seriózně. Já jsem se snažil jako to udržet. Ale... Ne, já jako vůbec. Já jsem se bál, že něco takového přijde a přišlo. Ne, v pořádku, děkujem. No, takže tak. A ty jsi tam vlastně měl na starosti ty malý děti, že jo? Takže úplně nabízalo. Ne, tak dělal jsi ten jako young team, ne tam? Co se týče krajinců? No, tam jsem, jo, team manažera jsem tam dělal vlastně. No. A pak to nějak skončilo a já jsem dostal už v té době, jak jsem byl v Krajincu, tak... Předvolání. Tak jsem šel na kobereček. Ne. A napsali mi z Popnejmu, což byl podle mě rok 2019, no asi taky nějak, tak na začátku, když jsem přijel do Prahy. A napsali mi, hele, Dané, jsi člověk, který má nějaký přesáh, nejsi jenom skejťák, líbí se nám prostě, že jsi jako nějaký jako ukázkový člověk, jakože inspiruješ lidi v vozovkách. A já jsem říkal, co to znamená, jako je to sponsoring, nebo je jako je slevy, nebo jenom mi chce něco poslat, nebo jako co. A vlastně dlouho jsem to nevěděl. Já jsem vlastně ani neměl slevy, mi poslali nějaký package. Janosky jsem dostal desku a to. A pak vlastně to vykrystalizovalo, že já jsem dříve dělal ve Skate Rocku promo články pro Popname. Takže oni mě asi odtamtud znali nějak. A plus přes fotky. A takže tak vlastně vznikla spolupráce s Popname, takže měl jsem tam nějaké jako výhody. A do toho jsem dělal Crane, což jako vlastně se celkem bylo do sebe, protože to je úplně jiná jako identita, jiný směr, kterým se jako tady ty dvě firmy ubírají. A upřímně, vlastně jak to skončilo s Maxem, tak jsem byl taky za to rád, protože vždycky mi to táhlo k přítelkyni. K tomu undergroundu, točení normálních videí a netočit jako vlogy, prostě test Versace Skate za 15 000, jako mě to nebavilo. Já jsem chtěl dělat smysluplné projekty, které, kromě teda Get Lost, což je jako velké video pro Skate of Mine, tak vlastně Popname byl nějakým způsobem blížší i tím výběrem značek a všeho. Takže pak nakonec, což bylo minulý rok, se mi ozvali, volal můj šéf, že asi třikrát, já jsem byl v Barceloně, hele Dané, budeme otvírat, zatím je to tajné, ale hledáme prostředníka tady v Praze, který se nám bude starat o shop a přijdeš nám jako nejlepší kandidát, zodpovědný, který by to mohl mít na starosti. Já říkám, ty vole, no ok, ale já jsem jako v Goodlocku, jsem tam jako... Tam jsem měl práci od 5 do 1, třeba nebo od 5 do 12, že jsem měl celý den volný, mohl jsem fotit, mohl jsem jít skateovat, když jsem nebyl zrovna rozebaný a nespal, pak už se to jako na člověku odrazí, když spí dlouhodobě 4,5 hodiny, tak jako vlastně ani skateovat nemůžeš. A nakonec mě teda jako víceméně přemluvil a začalo to takovým jako focením lifestyleovek, produktovek a pak vlastně se otevřel shop na konci roku 22. A tam teď jsem vlastně store manažer a plus občas teda fotím pořád, když zrovna nefotí Kubo. A no a tak nějak, jako ani se nedá říct, že jsem team manažer, ono tam to funguje jako spíš jako taková family, že všichni vlastně, nevím, přijde Kubo a řekne, hele, tady to je celkem adept na to, že by mohl být u nás. Teď prostě šéf má zase někoho, já zase přijdu třeba s Mačekem a s nějakým jako dalším člověkem a tak nějak dáme vždycky hlavy dohromady, což se mi na tom líbí. A no, takže tak. Takže vlastně jsem teď Popnejmu a plus fotím nějaké zakázky občas. No. A plus dělám, co ještě dělám, tyjo. Maxe. Plus dělám rozhodčí na závodech, jako hlavní no, rozhodčí. To vlastně jako tohleto, všechno, co jsi to teď vlastně jakoby říkal, co zaznělo, u něčeho se teďka zastavíme, u něčeho se zastavíme až v bonusu, co mě z toho jako zaujalo, to co jsi řekl, že mu to, co už nebudeme opakovat, ne, dělám si prdel, ale stejně tak vlastně i to jako rozhodcovství a tvoje působení v rámci ať buď asociace nebo jako repre, tak to vlastně taky dáme až v bonusu. Já bych se chtěl držet teďka vyloženě toho Popnejmu,
kde si říkal, no, nedá se říct úplně, jestli jsem jakoby tým manažer nebo tak, ale mimo to, že tam máš takovouhle roli, do toho jsi jako store manažer, do toho jsem tam ještě něco fotíš, tak vlastně i natáčíš. A teďka vám vyšlo video Pop Name, který v tuhle chvíli už je i online, v popisku najdete odkaz přímo na tohle video, který nám Dan musí teda jako dodat ten link, kam to půjde. Ale k tomuhle videu, když bys... Světová premiéra tady u nás. Premiéra už byla, že jo? Premiéra byla na Go Skate, no. Byl to celkem boj s časem a to asi všichni znají jako deadliney. A... Ale já jsem to udělal schválně, protože... Jsi sebe mrzkač. Věděl jsem, že do toho jde dát víc, že i skateři do toho dají, jako dokážou dát víc, ale jde o to, že vlastně za celou dobu, já jsem si říkal, tyjo, když už jsem součástí nějak tady téhle rodiny popnem, nikdy nevzniklo jako normální férové video, jako dělá Dark Slide, jako dělají prostě, že jo, social distancing a tak, tak jsem si říkal, tyjo, taky musíme jako lidi zajímat, lidi se mě ptají, kdo je v týmu vlastně a kdo za to jezdí a jako, tak jsem si řekl, OK, tak jsem to vzal do svých rukou a řekl jsem si, že natočím video. Udělal jsem group chat na Facebooku, dal jsem tam lidi z týmu a řekl, hele, jestli máte někdo nějaký spot, jestli máte nějaký trik, který chcete udělat, dejte mi vědět, můžem tam jít, vyfotím, natočím a prostě začneme sbírat záběry do videa. No, prostě někteří fungují tak, někteří fungují jinak, někteří jsou lenivější, někteří zase prostě se soustředí spíš na jiný projekt, takže vlastně to video, co vzniklo, je jako, jak bych to řekl, že třeba Imra, Kuba Imramovský a Maček Švejda, tak ti tam mají nejvíc záběru, protože byli nejvíc iniciativní a mají tam nejvíc triků. No. A vlastně that's it, no. Vznikla taková jako streetová montáž. Myslel jsem si, že první začalo teda nápadem jenom s Mačekem, že přesně odvděčíme se nějak Mariánovi šéfovi, který nám dává ten support, dává nám tu podporu, že natočíme krátké minutové video ze scény. No ale samozřejmě, když si člověk začne natáčet, že ty vole, já potřebuji další trik, já potřebuji další záběr. A takhle se začalo sbírat a pak až jsme udělali ten group chat vlastně. A zatáhli jsme do toho jako část toho týmu. No. A místo teda minuty to vyšlo na 6 minut, což je super. Sám jsem byl překvapen, už i na ty dva songy to tak vyšlo. A řekl jsem si, že na Go Skate si myslím, že to bude tak jako symbolické. Ještě v rámci jako Converse eventu, který tam probíhal, tak jsem to spěl dohromady a tak. Když by se měl říct, teda mimo toho Kubu, toho Mačka, kdo tam vlastně se ještě objevuje. Protože jsme teda to video viděli. Asi ti řekneme. Ještě před premiérou. No, před premiérou ne, že jo. No jo. Jo. Tak to snad můžem říct, ne? No to video už premiéru mělo. No já vím, ale my jsme ho viděli ještě před ní. Jo takhle. Jo, protože jsme kámoši. Jo takhle. Se známe z toho skate roku. Tak on musel. Jsem udělal šéfredaktora. Měli příště nějaký noty, ne? Ať nevypadám jak debil. Ne, to vypadá, že tam už v pohodě. To už jsou lidi zvyklí. My jsme to viděli. My ti k tomu názor asi řekneme. Ale nejdřív mě ještě zajímá, teda ty lidi mimo těchto dvou, kdo tam vlastně další se objevuje, kde všude se natáčelo, jestli to je jenom Praha, nebo jste někam vyrazili, jak to bylo vlastně náročný, bylo to domlouvat jako se s klukama. Wow. Wow. Jako to byly 3 měsíce, možná jako v tom, když se člověk podívá na to video, tak to nejde poznat, co zatím všechno stálo, ale jako mít na zádech 3 měsíce tak těžký batoh, že jo, máme Panasonic těžkou kameru, máme Fuji, objektivy, Jirka to zná, který natáčí tady podcast. A ten nezná nic. Reálně byl jsem tak psychicky vyčerpaný, do toho já jsem vlastně pracoval, já jsem před směnou šel natáčet trik Pepovi prostě, takže Pepa Balák, součástí videa, malý Zák, Natista má trik, Hinek Laštovka, Dan Dusík tam má trik. Já tam mám trik, no, což mě jako vlastně i mrzelo, že jsem tím, jak je člověk za kamerou a byli jsme v Barceloně třeba natáčet, kromě Prahy, tak já jsem vlastně 6-7 dní strávil jenom jako s tím batohem a skrčený točit sérky a triky a byli jsme na takových spotech, že říkám, ty vole, tady bych chtěl udělat tam Fakey Big Swim 5 a tam Lean Ward a tam tohle, ale řekl jsem si, ale
nechám to vám, prostě je to vaše. Já budu rád, že tam budu mít jeden záběr a no a tak. Tohle je jako strašně těžký, nebo těžký, jako já tohle to vnímám u sebe, když jsme byli třeba v Malaze s klukama natáčet nebo to, tak furt jsem měl v sobě takovou tu jako tendenci si na těch spotech prostě jako nějaký ten trik jako udělat, natočit. A pak tam byl s náma třeba jako Peli fotit, Honza Pelikán, a ten vlastně už hnedka od začátku, když jsme se jako rozježďovali a to, tak on už si dělal nějaký fotky, různě hledal jakoby úhly, udělal fotky jak triků, ale tak i toho jako, co se dělo mimo ten skate vlastně, nebo a on vlastně neměl tu potřebu si na těch spotech zaskejtovat. A já jsem říkal, jo, těším se, až jako tohleto vlastně jakoby budu mít, když bych takhle cíjel někam, že jdu teda točit, tak nebudu mít v sobě takovou tu jako tendenci si tam ještě něco jako udělat. Protože v tu chvíli pro to video jako výsledný je to daleko lepší, protože si nazbíráš materiál právě, jak si někdo montuje skejta, jak tam někdo prostě, já nevím. Tam architekturu se natočíš. Architekturu, přesně tak. Ale když máš furt v hlavě, taky to ještě by jsem chtěl tady nějaký ten trik. Tam, je to jako těžký. Jako já bych se nejraději celkově v životě rozčtvrtil. Ve všech směrech. Jako přesně, chtěl bych být skater, abych prostě mohl jezdit líp, být kameraman. Do toho, že ho my ještě fotíme. Přesně, při warm-upu vyfotíme produkty. Prostě Kuba dostal nové boty nebo desku dostal Adam František Fuan, se jmenuje, my říkáme prostě Fuan, tak ten dostal desku, tak s ním vyfotíme, takže vlastně ty fotíš, pak točíš trik, pak všichni rozkejtujou a ty máš vlastně půl hodinu na to, jakože mám něco dělat po těch 3 hodinách a něco zkusíš, ale zas, a teď si vem, že tam jsi a ten trik bys udělal, ale jsi unavený a není tam nikdo, kdo by ti to natočil. Takže radši se na to vysereš, protože nechceš mít posraný záběr a je fakt málo lidí, kterým se dá jako věřit, no hate, ale není to jenom o tom, že dáš někomu kameru, řekneš mi, hele, uděláš tohle, ale je to jako dlouholetá jako dřina a zkoušení. My se pořád učíme, na každém spotě se učíme, jak to vlastně jako natočit a jsou pro mě zatím jako dva lidi, kterým můžu věřit za to, že Maček, což je super, škoda, že nejel do Barcelony, jinak bych asi měl víc záběrů, a Hanze Hellebrand, no. Jako takže tohle to je taky další věc, že když už si říkáš, tak už bych tam udělal nějaký ten trik, no, ale ten záběr by vypadal prostě na píču, tak to bude prostě srát. No. To je profesionální demonstrace, pánové. No. Reformace teda, ne demonstrace. Možná i demonstrace. No. A svěřil jsem kameru Jirkovi Kotalovi, dělal jsem na Sans do toho plechového kovového bengu Nolly Envard, tak dal jsem ho na druhý pokus, po tom celodenním natáčení, to byl vlastně poslední den, jsem říkal, tak aspoň něco prostě, no invert, taky jako můj trik. Tak jsem to dal, záběr nemal natočený. Říkám, OK, tak nevadí, zkusím to znovu. Tak, a ten druhý vlastně, to jsem dal do 5 třeba, a to tam jako Jirka natočil a použili jsme to, říkám se, fuck it, se tak nějak stejně ztratí v tom. A takže je to hard work, no a potom Go Skate Day, ještě vlastně do toho jsme zařizovali celý Converse event, stavu překážky, co se vlastně bude dělat ten den, střih videa, všechno ostatní, no. Takže bylo to náročné a potom Go Skate Day jsem jako si tak trošku oddechnul. A teď zase přichází jako další nějaká etapa. Samozřejmě mi to nedá, já chci stvořit něco dál právě teď jako s Converse týmem. Tak vrcholu už si dosáhl, jsi tady, takže teď už se jen tak povezeš, se jen tak na tej flow. Dobrá, já když se koukám na čas, protože já jsem říkal, že k tomu asi řekneme nějaký jako názor, ale možná si ten náš názor necháme do bonusu. Do pokračování. A mě tam taky chyběli nějaký lidi teda. Právě. Takže mimo, to bychom se taky rádi rozhodli. Mimo teda ukončovačku vlastně týhletý části, co se týče toho jako popname videa, tak tím vlastně odpálíme to pokračování, který teda najdete na herohero.co/podcast/switch. Zároveň si naťukl trošku i ten Converse, takže ten asi taky doťukneme, protože furt za mě v České republice ten Converse je takovej
nějaké... Jako, to rád vysvětlím. Takže to nám Dan samozřejmě vysvětlí. To nám Dan vysvětlí, co dělá blbě. A samozřejmě takový to jako poslední nějaký jako téma, který je s tebou asi jako hodně spojený, tak je právě ta repre, nebo i ty závody, nebo Česká asociace skateboardingu, já to furt beru jako takový jako jeden balíček, takže taky jsme dneska zjistili, že některé informace na internetu třeba nejsou úplně tak, jak jsme si mysleli, tak nám možná... Jsou jinak. Jsou jinak, tak nám to Dan vysvětlí. Chceš na závěr této hlavní části něco vzkázat lidu? Máš sledujte svůj kameru. Podcast Switch. Děkuji všem, kteří tady vydrželi hodinu poslouchat příběh Ostraváka. A to je jak film nějaký. Příběh Ostraváka. A mějte se rádi, žádný hejt. Dělejte, co vás baví a plňte si sny. Asi tak bych to ukončil. A jemu se dneska sen splnil, ty vole. To je bomba. To je pohádka. To je pohádka. Děkujeme i vám, že jste teda nás sledovali. Tak, my sice vejšky nemáme, ale můžeme si to takhle aspoň výšky. V Ostravsku nemáš výšku. Děkujeme, že jste nás sledovali, že jste nás třeba i poslouchali na Spotify, že nás podporujete, můžete nás podpořit i vlastně na herohero.co/podcast switch, kde uvidíte právě i pokračování rozhovoru tady s Danem, ale najdete tam spoustu dalšího materiálu, ať už to jsou soutěže, protože právě i tady o tu jednu fotku budete moc soutěžit. No a mimo to, že tam jsou teda soutěže, že tam jsou pokračování těch epizod, těch rozhovorů, tak je tam zároveň i sleva pro všechny na ambassadors.eu, protože Ambassadors distribuce je vlastně partnerem podcastu Switch, tak tam máte vlastně slevu a zároveň tam ty epizody samozřejmě vycházejí i s předstihem. A máme už taky nějaký behind the scenes nepovedené záběry, takže to tam možná začneme taky postupně uvolňovat, jestli cenzura dovolí. Občas se nám to nepovede na první dobrou. A... Ale to je tak jednou za půl roku. Tak, takže i to se tam třeba objeví. Takže díky moc, vidíme se na Hero Hero. Čus. Čus. Čau. A jako obzvlášť jako moje inspirace jsou kameramani jako Justin Albert, co točí Marka Suchu, Chris Mulhern, který točí jako Adidas a tak. A vlastně tím je tak nějak jako naučili se dívat na to video trošku jako jinak, no, z jiného úhlu. Ty jsi teďka teda jako ofiko, jako tým manažer. Jsi placený? Máme smlouvy všichni. Všichni máte smlouvy? Mm-hmm. Rajdři. Ty vole. Už smlouvy v tom jsou. Rozjedeme tady český skateový, jakože férově skateový tým. Dostali jsme pokyny od globálu, takže jí přijdu jako vodní kandidát zase nějaký, že se o to budu starat, jako o ten tým, že jí budu radit, kdo se tam hodí pro rajdera, jako v dnešní době, aby dostával peníze, obzvlášť jako v Česku. Takže dostává. Je to venku. Nestává, že? Řekni částky. Po jednu. Nebuď slušnej. Jména. Buď jako vadu. Kostaly, neveřejné prostranství, které je určeno všem. Skateboarding je o svobodě, není o tom, že ty můžeš a ty nemůžeš. Jako každý může. Jako tady, jako obzvlášť ještě, když to třeba reálně může být člověk, který není ani z Prahy a začne ti říkat, jakože hele, tady to nebude, tady nebudeš skateovat, budeš skateovat dole, tady nebude žádná akce, tady nebude tahle překážka, tady nebudeš skákat z tohohle, jakože kde jsme? Že, já myslím, že Lank mi nějak navrhl, ale nechceš být rozhodčí. A jsme doma. No já jsem to říkal. A zároveň, ale Lango, nehledáte hlavního rozhodčího, já bych to chtěl strašně dělat, protože neumím jezdit závody, nebo jako víš, že... Ty vole, já bych to chtěl strašně vést a říkat klukům, co mají dělat. A teď už vedoucí repre nejsem. Ale co bude pak po Ryšovi, víš co? Ryše přestane skejtovat, jako kdo bude po něm? No hej, ale přijde mi, že ve mi už nebyl tak jako úplně součástí toho skateboardingu. A jenom teda myslíš, že Honza se bude dál ucházet o to na další období? O vítěze Krály krásy? Nevidím mu do hlavy. Tak. Já mu vidím na hlavu, takže určitě ne.